Hezký Mastě, pojď. Dobrý čas máš, musíte, pojď. Udrž akorát tempo a hluboko dýchat. Dobrý Mastio. Pěkný je to. Hezky, pojď dolů. Zaber, Masťo, v hlusu aspoň. Tohle máš pak po 4 minuty, když už držíš tempo. Zvedat nohy, ať nezakopneš. Máš 3 minuty za sebou. Pojď a vydýchávej. Máš tady do toho všechno, pořád něco chtějí dělat. Bravo, Luxu! Už tam budeš ještě 2 metry. A už toč, už toč, už toč. A po špičkách, ať nezakopneš, že už jsi 4. 5 metrů, pojď. 2 metry. 3, 2, jsi tam, hezky.